Ten pilot. Tohle je ostrov. Já aspoň myslím, že je to ostrov. Tam je to vnuře, to je korálový útes. Dost možná, že tu žádný dospělí nejsou. Přece jsme tam měli pilota, než nás ostřelili. A co všechny ty druhý děti? Některý se přece museli dostat. Že museli, nemyslíš? Copak tady nejsou vůbec žádní dospělí? Myslím. Žádní dospělí! Hurá, žádní dospělí! Tohle tady asi vyrvala naše kabina. Co se s ní stalo? Kam se podělala? Ta božka jí zahnala a chcete moc. Bylo to ale sakra nebezpečný, když si dokáceli všechny tyhle strany. A nějaký děti museli být ještě uvnitř. Jak se jmenuješ? Rao. Já si myslím, že se tady musí pokoukat od někud. No ty jsi nikoho neviděl, co?
Pánečku. Slyším se, že je to slyšet kilometry daleko. A nejdem. Ahoj. Člověk s tou trumpetou. Tady není žádný člověk s trumpetou. To jsem byl já. Třeba tu není žádná loď? Žádný dospělý lidé? Ne. My tu teď máme schůzi. Přijdete se k nám. Tak dlouho, dokud bude mít. A tam je to.
někdo opováží porušit je. Ticho! Nenecháte na faru mluvit. Nenecháte ho projednat ty nejdůležitější věci. Nikdo neví, kde jsme. A to možná zůstaneme dost dlouho. Ale zatím, co budeme čekat? Můžeme si užívat. Je to jako nějaký pátkový píšce. Je to moje ostro. Je to moje ostro. Je to moje ostro. Jsou tu prasátka. Jídla je tu dost a voda tam v potoce. A vůbec všechno. Zjistil někdo ještě něco? Ne. Na tváři. Simon, nikdo za to nevidí. Simon!
kvůli lovu. To máš jako ve válce, víš? Ochranné zbarvení. Takové, co mají ta zvířata, co chtějí vypadat jako něco jiného. Třeba jako můj na kůži stvoří. Thank you.
dronu. No. Šli drone. Co? Byla to vražda! Přestaň! Čím je dobrý takhle mluvit? Mám vstát! No! Já chci domů, pane muži, já chci domů! Nech to hlas. Ralfe, venku se něco hýbá. Já nic neslyším. Ralfe, Ralfe! Vidrone! Švidro! Přišla modulda, je opravnická. Švidrone, pojď ven! Švidrone, tak si jdu pro tebe! Vaše! Teď jsem opravil jáčelní! Že musím. Kdo to říká? Já! Jsi zloděj! To je lepší. Mít pravidla a snášit se mezi sebou. A bolo, chytá za mnou. Tak, ať si pro ty brýle jde. Tak si pro ně pojď. Švidrone. Někdo,
starší, nějaký dospělý člověk? Koukám, že se tu náramně baví. Viděli jste váš kouř? Ale vy jste tu vyváděli. Vedli jste tu snad válku, nebo co? Ale zabitý nebyl nikdo, že jo? Mrtvory, veškeré, žádné. Jenom dva. A už jsou pryč. Cože? Dva mrtví? Odvezme vás odtud hned pryč. Kolik vás tu vůbec je? Kdo je tady vedoucí? Já. Člověk by myslel? Člověk by si myslel, že smrš tak hlupu jako vy. Se budou chtít ukázat z té lepší strany. Ze začátku to tak bylo, ale pak se všechno... To jsme ještě dále za jeden pro vás. Já to musela být nádhera. Ještě táhli za jeden pro vás. Vždycky bude fandit těm, kteří se perou za spravedlnost a poctivost. Ale zároveň si uvědomujeme, že tahle bitva se nedá nikdy vyhrát. Nelze ji ovšem vzdát, protože jinak by nás zlo, hloupost a násilí převálcovali.